Tak prosím o lehké shrnutí dnešního zápasu. Tak jsme klasicky vstoupili tady a musím každý zápas vracet, co začínáme brát ve čtvrté minutě timeout. Když jsme to věděli, že nesmíme pustit hradecké hráčky do nějakého krváku, tak se to zase stalo. Hradec měl výborně první čtvrtku, kdy nás rozběhal, kdy byli rychlejší, agresivnější než my. My jsme je trošku přibrzili potom tou zónou, že jsme si na poločasu do minus 11, což bylo ještě na to, jak jsme hráli přijatelný výsledek. Třetí čtvrtku jsme hráli famózně, nikdo jiného jsme je nepustili a myslím si, že kdybychom šli přes mě trošku víc, tak jsme ten zápas vytáhli do vítězného konce. Čtvrtá čtvrtka, dostali jsme spoustu bodů, když jsme odešli trošku fyzicky a rozstřelila nás Čuperková. To byl jeden faktor a druhý faktor 20 strát, pokud máme 20 strát, tak já můžeš vyhrát. Děkuju.